Poslední březnový víkend se v Chebu uskutečnil ples sociálně terapeutických dílen Joker. Sdružení, které pomáhá osobám se zdravotním postižením v začlenění do společnosti, připravilo pro návštěvníky program, při kterém se přítomní skvěle bavili, ať už při vystoupení taneční skupiny Mníšek z Domova Pramen v Mnichově nebo vesnických mažoretek z Nového Kostela. Velké ovace sklidili mladí tanečníci Breakdance ze skupiny Pacihol. Ukázky z klasických tanců předvedli Petr Šmíd a Jindra Steinke z taneční školy pro dospělé. Při volné zábavě utvořili tanečníci dlouhého hada a procházeli mezi stoly. Ukázky z akce, na které se sešly téměř 300 návštěvníků, můžete vidět po skončení zpráv v pořadu bez komentáře.